Přejdeme-li k obecným dobrým zvykům webdesignu, respektive k nejčastějším chybám, tady mám připravený seznam, tak ten se opět skládá z nějakých pravidel, co má být, respektive co být nemá. Týká se to tentokrát už tedy celého webu. Můžeme se tak jako hrubě porozhlédnout přes jednotlivá pravidla. Jméno a logo na každé stránce, tak to řekněme je splněné, když si klikneme, tady zůstává. Vyhledávání na webu s více než 100 stránkami, tady vyhledávání je, tak předpokládejme, že je vhodné nebo potřeba, předpokládejme, že funguje dobře, v takovém případě je požadavek splněný, což mimochodem se samozřejmě může a má testovat samostatně. Přímočaré, jednoduché pojmenování, nadpisy, titulky, odkazy, to je samozřejmě otázka. Tady v tom meníčku můžou být ta pojmenování leckdy až příliš zjednodušená. Na druhou stranu rozhodně to není nějak extra konkrétní nebo snad nevystihující. Strukturovaný obsah stránky, tak to je otázka, která se týká asi informační architektury do jisté míry. Ta stránka strukturovaná je, můžeme se podívat, jak by vypadala zase bez těch stylů. Máme tady hlavní nadpisy, podnadpisy. Když pomineme, že H1 je na tomto webu realizované logo, tak je jinak stránka poměrně strukturovaná, takže bych považoval toto pravidlo v podstatě za splněné. Můžeme přejít dál. Členění obsahu stránky na menší tematické podstránky, provázané odkazy, například odkazy na detaily produktu. Tak určité členění tady určitě probíhá, například služby se dají rozkliknout na jednotlivé konkrétní služby a ty se dají potom dělit snad ještě dál, podrobnější informace a tak dále. Takže to je asi taky v pořádku. Používání fotografií, například produktu, ústřední obrázek, galerie z detaily podle potřeb, to samozřejmě záleží na účelu webu. Tady na tom webu jsem žádné fotografie ani jiné ilustrativní obrázky nenašel, nicméně netvrdím, že tam být nějak musí. Náhledy obrázku zobrazující to podstatné, tak jelikož tu nejsou žádné obrázky, tak tu nejsou ani náhledy. Titulky odkazu, opřesňující cíl odkazu, tak se můžeme podívat na libovolný odkaz například tady v zápisníku, počkáme si, jestli se něco objeví, neobjevuje se nic, můžeme zkontrolovat. Tak je vidět, že na tomto webu titulky odkazů nepoužívají, takže toto kritérium splněné rozhodně není, aspoň tedy na tomhle příkladu, co jsem zkusil, muselo by se to samozřejmě testovat dál, určitě bych tohle připomínkoval. Přístupnost důležitých stránek, tak otázkou přístupnosti se zabýváme v samostatném díle, takže to můžeme překročit. Konvenční přístup k webu, to je docela podstatný požadavek, aby uživatelé se na webu dobře orientovali, aby nemuseli něco vymýšlet. V tomto případě je přístup velmi konvenční, až leckdy kopíruje dokonce i některé nedostatky těch nejstarších, nejvíce v uvozovkách konvenčních webů. Další pravidlo, používejte flexibilní rozložení prvků, liquid layout, tak to rozhodně splněno není, můžeme si vyzkoušet hejbnout s obrazovkou, vidíme, že nám zajíždí, než aby se nějak přizpůsobila, takže toto pravidlo splněné není, už zase jsme to řešili v jiných dílech. Používejte grafiku doplňující obsah, tak nikoli pouze pro dekoraci, tak tady v tom případě grafika v podstatě buď to žádná, nebo do jisté míry dekorativní, s výjimkou těchto ikonek, které mají ráz toho webu dokreslit. Já si myslím, že to do velké míry i dělají. A to, že tady v záhlaví je nějaká imageovka, nechme v tuhle chvíli stranou. Pojďme dál.
Špatné vyhledávání, tak to je rozhodně případ těchto stránek. Už jsme testovali v jiném díle, kdy jsme hledali článek, jak psát rozsah od do, a nebyli jsme schopni ho pořádně přes to jejich vyhledávání nalézt. Nevhodný formát obsahu, tak takového případu jsem si tady nevšiml, že by bez upozornění nebo aniž by se to hodilo, nabízeli na stránce nějaké PDF nebo jinou informaci v obrázku a podobně. Nestandardní obarvování odkazu, tak všechny odkazy jsou příslušně identifikovatelné. Pokud jsem si všimnul, samozřejmě modře, podtrženě, tedy velmi, velmi standardně, velmi konvenčně. Další bod, špatně strukturovaný nebo nestrukturovaný text, no tak všimli jsme si nějakých detailů, například na stránce publikované články, kde někde dole je vlastně podnadpis k podkapitole ostatní články, což by znamenalo, že související stránky vypsané v této kapitulce spadají pouze k těm ostatním článkům, což předpokládám nebyl záměr autorů, takže tam určitě ten text není strukturovaný úplně ideálně, ale v podstatě jinak je to docela na rozumné úrovni. Absolutní fixní velikost písma, tak pozor, to je velmi zásadní nedostatek tohoto webu. Můžeme se podívat, když se koukneme na libovolný v podstatě element, podíváme se, jaká je jeho spočítaná velikost. Zjistíme, že to je nějakých sice 13 pixelů, to je v absolutních jednotkách, nicméně vidíme, že v body autoři písmo zmenšují a vidím, že ne tedy absolutně naštěstí, vidím, že relativně. To je samozřejmě menší zlo, aspoň to zmenšovat relativně, když už. Na druhou stranu ani to není úplně doporučené. Takže absolutní velikost písma to přímo není, nicméně já už bych se tady ozval, že je písmo zmenšené. Můžeme se klidně podívat, kde konkrétně k tomu dochází. Tady je element body a vidím tady, že to je font size 13 pixelů. Ne, to je pořád ten počítaný, takže tady někde v body bude ta velikost font 0,8 vidíme. Takže tady ho zmenšují naštěstí relativně. Pevné rozložení prvků stránky, fixní layout, tak to je samozřejmě případ tohoto webu, to je velká chyba webdesignu. Nevýstižné titulky stránek, o tom jsme se také bavili. Ty titulky stránek nejsou úplně nevýstižné, to bychom asi křivdili těm stránkám a autorům, ale jsou v opačném směru, než by být měly. Je to od obecného ke konkrétnímu, mělo by to být naopak. Prvky připomínající reklamu jsem na webu úplně nenašel, které by mě přímo jako odrazovaly. Porušování konvencí úplně si taky neuvědomuji v tuto chvíli. Otevírání nových oken pro líčeče naštěstí také ne. Nerelevantní odpovědi na dotazy uživatelů, to jsou takové ty umělé, často kladené otázky. Upřímně ani nevím, kde jsem se k nim dostal. Aha, často kladené otázky, jak velké dokumenty vám mohu posílat e-mailem, je tu nějaká odpověď, tak to je otázka toho si to přečíst. Nečitelné písmo, tak to písmo je zmenšené, což už samo o sobě bych k tomuto bodu rozhodně poznamenal. Podíváme se, kolik toho zbývá, ještě docela dost.